Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je zahraje Minecraft společně se Spačkem, čau Spa. Zar, zar. Dneska si zahrajeme na Hypixelu, budou to nějaký jedna ve jedničky. Záleží, co budeme hrát. Může to být i The Bridge, může to být cokoliv. Ale každopádně určitě si asi můžete podle kvality videa všimnout, že mám nový počítač. Tak jak jsem vám sliboval na video, že budu točit dvakrát týdenně, když budu mít nový počítač. Tak vůbec jsem vám nekecal, už vidíte, že už natáčím videa. Takže tak, možná to bude mít i lepší mikrofon, to nevím, jak to bude znít na video. Ale co jsem tak viděl, co jsem tak slyšel, tak SPčko říkal, že mám dobrý mikrák. Máš lepší. Nebole rozpůlený. A mi se fakt jako, a ještě dneska ráno jsem hrával na Lunaru normálně, teda ještě jsem dneska nehrával na Lunaru, good game. Dneska jsem ještě hrál na klasickém launcheru, ale pak jsem si stáhl Lunara. Normálně mi to dalo na moje full FPS, hej. 213, úplně perfektní FPS, takže chtěl bych poděkovat SPčkovi. Já bych dal ještě jednu. Ty svéborsky spíš. Takže tak, každopádně. Já mám, hej, halo, slyšíš mě? No. Nevím, lag mám nějaký. Nemůžu se někam dostat. Je to disconnect, no a připojím se tam. Okay. Takže tak, každopádně lidi, pokud se vám bude líbit video kvalitně, tak prostě kvalitně, kvalitou, tak můžete zanechat like. A můžete dát to. Občas někdy, možná někdy bude lag, jelikož na tom lobíčku prostě je moc lidí a to. Nemám zase tak výkonný počítač, ale nad 100 FPS v natáčení mi to vyjede a bez natáčení mi to třeba vyjede i na 300, ale je to, hele, takhle, jako já nemám nějaký pokles na těch videích, jako když natáčím, vůbec jako necítím moc jako rozdíl. Možná v tom, že mám někde jako mikrolag, ale co se týče jako toho, té senzitivity, tak v pohodě všechno, prostě FPS jedou. Někdy prostě to, ale ještě jedno se nastavím tady tu věc, ne tohle ne, kde to bylo. Je tady. Možná tohle mi přidá trošku FPSka. No, spíš odebralo, ale furt je to v pohodě. Oh, to mi to nedalo knockback, lol. Dobrá hra. Takže, tak. Víš co, nebudu možná, nevím. Jestli bude mi dobrý, jakože nevím, jak mi bude fungovat to. Každopádně určitě si mi říkejte, že, hele, já vám jenom říkám jednu věc. Já jsem si tenhle počítač jsem si vydržel. A to může SPčko potvrdit, že prostě si pamatuje, jak jsem měl furt ten nekvalitní počítač, který mi ani ne nekvalitní, jako já samozřejmě, když jsem nenatačil 100 FPS, 100 FPS jsem měl, ale já jsem si chtěl fakt, jako mě bavilo fakt natáčení, koukat na to, jak to ty lidi tvoří a to vymýšlet ty nápady. Tak já jsem si to prosím vás vytřel. V 7. třídě jsem dostal sami jedničky. Taky to bylo i kvůli... Bylo to tak... Konečně. Taky to bylo i kvůli, taky hlavně to bylo i kvůli tomu, aby... Pokud jsem dneska říkala učitelka. No. Že prý, vole, sedmička nejvíc dělá problémy. No, jako ono, to je pravda, no, já ti pak řeknu jednu věc. My jsme byli na škole v přírodě a měli jsme strašný průser. Jako jeden můj kámoš. My budeme jít, vole, výlet a to fakt nejedu, kámoš, tam tak nechce. Ale v sedmý třídě řeknu jednu věc. Bude to mít těžký, ale když se to naučíš, tak budeš, tak je to. Já už jela tak karanténa, to je jedno, že já vám řeknu jednu věc, já jsem přes tu karanténu jeden měsíc neodevzdával úkole. A věřte mě, že to mě to nebylo jedno, ale prostě jsem tomu nerozuměla. Nechápal jsem to a nevěděl jsem si jak, a nevěděl jsem, co jsem dělat, tak jsem na to prostě kašlal a neodevzdával jsem. A pak zbytek dvou měsíců jsem prostě makal a odevzdával jsem každý úkol. I když některý úkoly jsem sice odezval po termínu, ale odezval jsem. Že jsem dneska dostával k ty knížky. My jsme to odezvali už v středu snad. Ty by mě ještě učitelka pochválila, za piču. Za to, jak máš hezký učebnice? Ne, to jsem odezdával už jindy. Mě pochválila za to, že hrozně odezdávám úkoly. No tak... Ono nebylo těžké odezdávat úkoly, ale ono bylo těžké někdy plnit v té 7. třídě. Dobrý ruku. Ne. Já jsem to ještě otočil, já jsem to po srdce a otočil jsem to. GG. Tak to se nestalo. Dáme ještě pár her Skywarsek. Pojď na lobíčko, jestli je to minihra, kterou si chci zahrát.
Každopádně jenom abych vám řekl, prostě dneska nebudeme hrát jenom danou mini hru, bo říkal jsem, že si budeme hrát dva, ale já chci hlavně otestovat, ten počítač a to a jak to bude natáčet, no? Ne Mega Wolves Duel. Ježišmarja, já jsem to dneska hrát, ne, to nehraju, kámo. Já jsem tam to 15 minut těšíš. 15 minut těšíš, najdeš, narazíš, narazil jsem hnedka na hackera. Ale říkám duel, error o kuretech, please try again, nevím, co se děje. Ale ne, vole, jakože normální Mega Wolves, Mega Wolves Duel. To mám kde, hej? To máš v tom, to máš v Play Duels, Solo Duels, a tam to máš je Mega Duels. Já se omlouvám. Nebo jedna. Já tam moc tady, já tady, Mega Wolves Duels. Yes. Já to tady možná tomu hypixlu nehraju, takovýhle mini hry. Takže mám Herobrina, protože mám rád Herobrina. Co, Herobrin, a je to zdarma? Jo, už je to zdarma. Tak, okay, good. Já jsem myslel jako, že to, tu mini hru Mega Wolves, to je hrozný. To je pravda. Ty prostě hraješ, 30 minut se těžíš, a druhý 30 minut, a druhý 30 minut se těžíš, a potom tě zabije první hráč, a protože to byl hacker. Co to bylo? A bletka. Došla mi speedka, nevím proč. Já mám na 15 sekund jenom. Aha, what the f... Tak to jo, hej. A jak jsi udělal tu abilitku? Já mám taky Herobrina totiž. Pravý tlačítko. Ale dobrá hra. Ale jako zbylo ti strašně málo. Kámo, jo no. Co si dám teďka? Dáme si ještě jedno toho, mě celkem bavilo. Já si dám třeba Assassina. Já si dám Endermana. Mně se strašně nelíbí, jak se pixeluje. Já kámo ani jeden nechápu z nich prostě. A já bych ale nepojmenoval tohle kin Herobrin, ale třeba Thor. Wow. Jo, tak to viděl, tak to je abilitka toho Endermana. Co tam to bylo? A ty máš teďka srdíčka navíc, protože já jsem měl málo strašně. Ou, oh, pěkně ty. Ouch, dostáváš ruky. Já se dostávám já, vole. Pomáhá ten teleport. GG. Tak teďka dáme, já nevím, teďka ještě vybereme nějaký duel. Spolu bedvarsky. A dáme nějaké ještě duel a pak dáme na závěr rychlý bedvarsy. Tady ještě skywarsky teda. Dáme ještě něco, dal bych The Bridge, takový rychlý. Ok, jak chceš. Každopádně budu se snažit můj kanál obnovit, jak prostě nikdy ještě nebyl, jo, obnovený. Můj kanál byl většinou jenom tak, ten mail, ten kanál, ten kinde, ten prostě ten hokejka 988, nevím, jak se to jmenovala. Tak ten jsem měl hlavně na nahlašování hackerů na Queplay, abych prostě nahlašoval. Ahoj, levo. Abych nahlašoval hackery. Ale, poku? No. You are now Hypixel level 24, paráda. Počkej, jak jako? Jsem dostal level up. Hej, počkej, ale Lunar asi spolupracuje s Hypixlem, jak na to tak koukám, že? Když má Hypixel z moc. Ne, když se tady, když kouknete sám. Máš normálně. Počkej, tak tady máš Hypixel moc. Máš level 14, hoku. Vidím na tebou. Já nevidím žádný mod. Jako kolik máš level. Je to v Hypixel moc. Jo, tak já mám zaplý, ale mám tam všechno povypínaný, takže asi to bude tím. Ne, protože tam auto GG, autotyp, který dělá coiny. Jo, to nemám zaplý určitě. A XPčka. Jsem zahučil do vojdu. Autotyp ti vydělává coiny a XPčka, protože to vyšlo mnoho tip all. Čus, já jsem to saveil SPčko. Aha. Já jsem to tam saveil fakt na kraji bloku, to pak uvidíš na videu. Když jsem jenom tip, tak ti to ukáže normálně, že... Did you know tip all? Mhm. Skywars. A to ti dá do pár, to ti dá z toho menší coiny. Hej kamo, víš proč, já jsem to pochopil, já nemám ping 114, ale to je tím, že jsme na Hypixel, tak proto je ten ping takový. Jo, vole, já ani nevím, jaký mám ping. Mě to, že se ten ping vůbec nemění, mě se třeba,
Já se ten ping třeba neměnil vůbec třeba za a mění, ale to je většinou Hypixlem a někdy, to, někdy se mi tam přidává i můj ping, mě přijde. Jako, jaká tě vůbec bavila mě hra na Mightconu? Cože? Jaká tě vůbec bavila mě hra na Mightconu? Moc, ani jedna. Ani. Poslední, jako mě tam bavily minihry, třeba Bed Warsy byly, tam ty originální Bed Warsy byly dobrý. Víš, jak já tam, víš, jak mám, oni mají ty Lucky Warsky. No. No, já ještě někde najdu. Bed Warsky byly dobrý, ale jak tam přestávalo myslím, hrát hráči. Já jsem se zalohoval a myslím, že ještě někde mám, takže možná budu, takže... Nevím, kdyby ho tam chtěl, tak ho klidně. To jsem tam, jak jsem odešel z Hypercraftu a šel jsem na Mightcon, tak... To byla tvoje velká chyba. No... Co to bylo? Nějaká anvilka? Slyšel jsi to anvilku? Jo. Co to bylo? Měl to dát glip nějakej. Au. Nevím, co tady ani glip, ale ok. Glip menu. To jsem udělal, on to nic udělal. Ty jen zvuk, pičo. A ještě, že za to neplatíš, víš co? No. Please wait 8 seconds. Uhou! O, ok, to se klačnu dobře. Nice, dík za boost. Já na Hypixelu prostě na DVD vůbec neumím klačovat. Ne, mě to taky moc nejde, popravdě, já jsem tohle jenom jako riskl. No. Paráda. Aha, díky. Easy bot, díky. Ne, jsem tě, ale hitl jsem tě. Každopádně pokud budete někdy chtít jít zahrát, tak najdete mě furt na Hypercraft ASku. Když tam furt budu hrát mnitím, tak mě tam najdete furt. Když nebudu mít nějakou omluvenku napsanou v hrůmce. Tak, ale tak o tom bude, to mám když tak to, ale normálně asi budu čet. Co mě vlastně čekal? Ne, já jsem, ty jsi ke mně naběh. To bych skapal si do... Ty nenavidím ho, ty skap. Skap! Prčíc! Prej, skap! Takže tak. No, prostě, mám i vlastně to, co jste si asi ještě ani nevšimli, tak možná mám i Origo. A určitě jste si už možná teď, jak koukáte na tohle video, tak jste si už možná všimli jednu věc. A to, že jsem smazal všechny videa. A... Takže SPčko, já jsem to radši střihnul, víte co, protože SPčko mi to nějak nešlo, tak jsem udělal. Ne, SPčko to líbil. Dostal rage. Každopádně já tady teďka dáme hezky Bed Warsy. Dáme tady rychlý Bed Warsy. Počkej, ještě ne, já si tady dávám, dávám coiny. Tak řekni když. Kdy? Vlastně tohle video ani není zase takový jako video, tohle má být celkem jako informačka. Jde o to, že prostě mám Origo, mám počítač, který mi fakt jako rozjede takovýhle lobička. Takže tak. A prostě jsem fakt spokojený. Takže tak, můžu portovat? Ještě ne, myslím, oni Crazy Wolfsky už dělat. Myslím, že Crazy Wolfsky ještě tady někde jsou. A myslím, že nemusíš použít na to příkaz. Jmenu Lobby Crazy Boss. Aha, tak oni se opravilo, tak škoda. Ok, tak portni. Už portu. No? Obrač mi teda minutku a se půjdu nakladat na záchod. Jasně. Ale týpek tady má to, vole, týpek tady má Lunar. Jo, kde to, jak to poznám? A jo, hala. A škoda, že to není vidět v tabu, jakože. Jak na labi módu. Ahoj. Pěkná ikonka hoku před Nikem. Taky se mi líbí. Co chceš? Kliká. Oni na mě klikají, oni na mě klikají díky tomuhle skinu. Ale všichni, já tady postavím. Já se tady třeba postavím. A každý na mě kliká. Čum. A zase, už tady týpek běží. Celkem často, teďka ani moc ne, ale většinou na Skywars, jak se mi to stává. Jako McDonald's je většinou, co tak jsem koukal, co tak, okay, co tak... Ok, ano. Já jsem tě zabral naší postavy, jestli to vůbec startne, jo. Vážím na záchod. Takže tak. Lidi, já teďka ani neřešte, že SPčko šel na záchod. Prostě je to jenom informačka, chtěl jsem vám prostě oznámit, že se snažím vrátit kanál tak, jak... Prostě chci, můj cíl je teďka kanál prostě
neobnovit. Já nechci, aby byl úplně stejný. Já chci úplně nový kanál. Takže ti, co teďka vidíte to video poprvé, neznáte mě, tak jste na mém oficiálním prvním videu. Jako měl jsem už nějaký videa, ale ty neřeším. Ty už teďka neexistují, jo? Vy o nich nevíte. Většinou o nich ví jenom pár mojich kámošů, ale teď už prostě je to super. A takhle, není to krabice, ten počítač, já vám o něm něco řeknu. Není to krabice, tady má grafickou kartu, tady má FPSka, prostě tady si můžete nějaké informace načíst, já vám to tady když tak nechám. Taky se hodně věcí se týče. Není to krabice, není to počítač, je to notebook, ale herní notebook, který mi fakt jako vytáhne, prostě to je prostě mašina jak svin, hej, tohle. Takže, tak. Koukejte, já vidím celou mapu, a než bych já měl na mojem starém počítači, který mám tady mimochodem vedle sebe, mám tady jako druhý monitor, tak prostě, kdybych měl jako, tam 32, kdyby, tam ani nešlo, tam ani nešlo, jelikož jsem neměl Lunar, tak tam ani nešlo dát takovýhle render distance, ale kdybych měl takhle 32 render distance, tak já si dám, počkej, tady mám 32, tak mě to tady jede na 190, 270 FPS a vidím si prostě jenom tam dolů. Jo, jenom tam dolů vidím. A když si dám takhle 64, vidím všude a mám, počkej, počkej. Musím reloadnout chunky. Se nemůžu, mně to nejde, nevím proč. Takže tak. A když takhle prostě, viděli jste to, že prostě na mém počítači, když jsem měl 32, tak mi to dá 2 FPS. Ale teď by to prostě jede fakt jako 246 a to natáčím, no. Aha. Takže tak. Jsi tu? Jo. Dobře, tak já odpovím, potom to někdo Hello, tady tady napíše. Vojtej, Voidless, se nový ten mod. Je taky dobrý. Takže, tak. Dáme teda fakt jako rychlý bedverse. Bože, já Tady to to hraje otevřu Českou. Wordless Doubles. Pozdě, ty jsi to řekl fakt. Ty já to ani nesmím Sorry, otevřít. já jsem už na to klikal, ale to má opoždění, víš to. Já na Resource Pack, kde vidím Stevie, jako ty hrací kostky, možná tady nějaký Steve bude. Tady je Steve u mě. Jo, to je, a já vidím, já vidím jako hrací košily, že má hrací košily. A že má teda košily a Jo. hrací kostku na hlavě. Lol. Bylo by stavit pos... Aha. Co to je za bedwars si tohle? Prostě takovej mod není Void. Proč se to jmenuje teda Voidless? Protože není Void. No jasně, ale tak, okej, okay, to řešit. Možná někdo pochopí Protože to. Voidless znamená, že prostě že no Void prostě se dá říct. Chápu. Že prostě není tady žádný Void. Respektive ho No bylo ale i dobrý. tak budeme muset stavět, protože já se nedostanu nahoru. Nemáš bloky? No, nemám, no. Jsem Kde už jsou? vypotřeboval, Já tady pod jsem tebou hnedka. našel. Tady máš klub, tady máš. Do prdele. Prosím mě. Takže lidi, dáme takhle poslední hru a to video zase není nějak extra dlouhý. Samozřejmě je to informačka. Video pojmenuje jako informačka. Takže tak. Ale prostě budu se snažit taky dělat nějaký ne reakce, nechci úplně reagovat na kanály, já nechci být reakční kanál. Samozřejmě, já chci být nějaký můj vzor, strašný vzor je pro mě Mr. Moon, je prostě strašně pro mě velký vzor. Kvůli němu, já jsem se od něho strašně inspiroval. Já jsem kvůli němu, on prostě podle toho, jak mi říkal, jak měl to video s tím, že prostě měl strašně nevýkonný notebook a tak dále a prostě i tak natáčel, tak prostě to bylo prostě strašně mě taková motivace, že prostě bude to i s tím notebookem, ale musím se strašně, v tu dobu totiž byl Fraps, ne OBS, a já jsem už v tu dobu natáčel přes OBS. Takže tak, hej, já to zničím, jestli chceš. Ne, moje postel, vole, nech mě. Tak já chci aspoň jeden kill. Tak si ho zap. Kde je? Jestli se respawnuje vůbec, Já jo tady. už. Jestli se zabija, se budu zlomit. Ježišmarja. Já jsem načekal, že se spána za mnou. Ty vole, ty ani s PVPčkou už nemluvíš poslední dobou. No, jako, ty jsi byl vždycky lepší, to víš.
Jsem lepší než Skyku, jenom že mi to Hej, běží nejvíc k nám, zlo. když tak, jo, typce. Jako zap, Ale oni tady jako fajtí, oni se zap. zase nevšimají. Mám na sharpness. Jo, Okuš, já jsem koupil i... Okuš, šedej! Dík. Ty jsi se puňo. Já jsem když Já tak jsem koupil. tady, ty idiote. Tady máš skory, když tak. Já už jsem dělal svoje schody. Když tak, Když tak máme já jsem dva koupil schody. heal pool, jo, když tak. No dobrý, máš těch suroviny, tak když si je vem a něco si kup. Ne, já rašu. Já by jako nejdu ráž, ale jdu jako tady na ty pink, aspoň po pozdravit. Pomoct? No, můžeš, když tak jako zálohu. Já chci jenom jako, že... Aha, tak už mě vidí. Aha, on byl nějaký... OK, omlouvám se, pane Pink. Co má? Mě zabil. jsem ani... Někdo jsem si ani nevšiml, že jsem už u jejich ostrovu a už jsem mrtvej. Já mám buď budou mít někdo sík, anebo pocky. U nás ničí, ničí, pojď, pojď, je tady u nás ten růžový. Zabil. Ale on má hacky asi, nebo já nevím. Fakt? Kamo, jej tu jo, dělej. Já jsem mrtvej. Ale zdrha. Žiješ. Žiju, no, ale jako... Co to je? Ty buzno! Mně přijde, že má hacky, ale strašný hacky. Nevím, ty jsi musel zrovna dosad, ale těžko říct, jako... Hele, ten bílej ještě žije. To f... No, nevím, kde ten bílej. Tady, já už ho zabiju. Já mám tak čepek, kde nevidím skla, já si to neuvědomuju. Já jo, já mám skla, já mám dobrý pek. Tak tady je tak špatný v PvPčku. O, emeraldy. Mám 4 emeraldy, 2 diamanty. Co si mám koupit za 2 diamanty? A ten druhý asi cheatuje. Jo, ten druhý cheatuje možná i. A nebo má lag jak píča. Já nevím, ale ten první určitě cheatuje. Mně fakt nepřišlo vidět. Emerald. Já mám 4 emeraldy. Aha, tady, ale oni už máš pomalu. 8 emeraldů. Co mám koupit? Invis a Dia Armor. OK, nice. A když si dám ten Invis, tak mě neuvidí ani s tím na armorem. Ne. A ještě ho kupíš pro jeden emerald. Počkej na jeden emerald a získej si to. A získej si píčo jump boost. OK, OK, já si ale musím mít pro bloky. A pro nějaký TNTčka. Máš ho tam, už jsem ho tam viděl. TNTčka a zlatý jabka. Tak, a bloky ještě hlavně. Tak, kde je ten typek? Tady počkej, ještě bych, počkej, ty se děl... Tady je, holku. Já ho vidím. No ale on má jaký strašný. No, má lagy. No, ale on se točí strašně divně. Takže, lidi, děkujeme za zhlídnutí tohohle videa. Já si myslím, že Dobrý to bylo nazdar. Celkem povedený video. Já ne jako povedený hráči, ale prostě jsem rád za to, že mi takhle videa jedou. Snad se mi to uložilo, protože pokud ne, tak se zabil. Takže my se teda s váma loučíme, mějte se hezky. Čau. Spačko. Nazdar.